this little piggy had roast beef, and this little piggy had none. And this little piggy went wee wee. Zdárec, dámy a pánové, moje jméno je Jin Jin a vítám vás zpátky u tajtý parádně relaxační hry Amnesia Machine for Pigs Fucking My Life verze 3, 6, 2, 4. Tak, dlouho nevyšla Amnesia z jednoho prostého důvodu, protože já se kurva nerad bojím a absolutně jsem prostě neměl, nevím, byl jsem ze strany jak píča, co vám budu povídat, prostě nechtělo se mi do toho, vždycky bylo asi líp co točit nebo takhle. Tak dáme to tady trošku nahlas a jdeme na to. Halo, halo, halo. Jak se dneska máme? Píči, ty vole. Zlatá Dota, zlatý Dying Light, ty vole, všechno v tom, ty vole. Zaklínač, jak mě baví, Geralte, pojď za mnou. Ha, a naše oblíbený fonty, takže 1. května 1899. Ale co kdyby se dokázali postavit a chodit vzpřímeně jako lidé? Co kdyby zvíře získalo lidské okovy? Okovy, jo. Začali by zpívat, našli by si vlastního boha? Prasečího boha. Já ta stvoření viděl a rovnou vám povím, že ne. Nenašli, ale z radosti budou přísahat věrnost bohu. Pokud jim ho předložíte a poslušně ho vzývat. Uvědomil jsem si, že v něčem, že se v něčem neliší od obyčejných lidí, jsou nám vlastně v mnohem podobní. Jakmile tento osudný práh jednou překročíme, ukáže se, že i nás svírají okovy a musíme se z nich vymanit. K osvobození je třeba člověka rozřezat, aby bylo možné velkou levoční hranici překročit. Nejprve je třeba jej vyznačit na zemi. No, a máme k tomu tady Biblii, vole. A nějaký Vinex. Tak. Co kdyby ten gramofon zavřel hubu? Tohle je hodně uchylný, ty vole. Ženská s kozou venku, ty vole. Mečem u hlavy, vole, nebo nožem teda chci říct. By the way, tady to přeřvávání ty kulisy mě úplně nebaví, ty vole, protože já to mám vždycky nahlas tak, že úplně neslyším kurva píča, vole, co to je, fuj. No, to jsem se měl asi leknout, nicméně mě spíš stuhlo semeno v pytli, bych to tak viděl. Asi jsem to na sebe nedal moc znát, nicméně fuj, ty vole, protézníky, ty nechci. Co jsem chtěl říct, že vždycky mi to tady řve, ty vole, že já úplně křičím takhle nahlas, abych prostě sám sebe slyšel trošku. A ve finále na tom YouTube, ty vole, zjistím, že ono to není slyšet. To je prostě retardace. 22. srpna 1899. V Americe už mluví o tom, jak svá města budou stavět do výšky. To se mi zdá jako pošetilost. Vážně. Možná tak přemýšlí národ, který nemá vlastní dějiny. My se po našich dějinách přímo procházíme, neboť jsou vpleteny do země pod našima nohama. Námi zaměstnaní inženýři se o tom zmiňovali. Mluvili o tom, jak při stavbě tras podzemních vlaků často naráželi na staré tunely křižující hlavním městem sem a tam. Jaké paláce jsou pod námi pohřbené, kopeme, kopeme. Žereme, žereme, jo, tak je ta písnička. Odkrýváme a přehodnocujeme všechny nálezy uprostřed naší planety, tvrdí mu, že dobří železná koule vejce našeho světa. Takže uprostřed je nějaký vejce. Dává to smysl? Ne, nevím kurva. Pendlovky dávají smysl? Taky ne. Tak, dobrý den. Haló. Juhu. Jo. Záchůdek. Nějaký poznámečky? Mám vůbec nějaký záznamy? Vše nasvědčuje tomu, že byl tento prostor určen pro velké množství dělníků, ale nenacházím žádné stopy života, jako by se někdo pokusil vytvořit pečlivou iluzi fungující tovární budovy. Ale při bližším ohledání za falešnou fasádu musím zapomenout na své úzkosti, potlačit neklid, co se tíží v žaludku a pokračovat dál. Kurva. Nalezený dokumenty, na ty se rebílejte se, kde jdeme dál. Haló, dobrý den. Haló. Trošku mi to lagnulo, úplně se mi to nelíbí. To vždycky přináší nějaký zasraný, vole, počátky. Moment, tady je děura, co? Jo, tady je střecha. Fajné. Tady odsad na mě něco skočí, vole, to tuším. 11. října 1899.
Dle posledních poznatků z chemie používáme v krmení látku odvozenou z opiové tinktury. Abychom produkt utlumili ještě před započením celého procesu, znamená to, že když je z kocu vytáhneme klince. Já si furt říkám, jestli mluví o těch prasatech, ale asi jo. Jaký malinko škoda, že to takhle vyspoilerovali, buzeranti ty vole. Protože Machine for Pigs, do píči vole, asi co tam bude vole, kohouty tady budeme vzývat vole. Nepodléhají tak snadno panice a neohrožují sebe další produkty ani okolní zařízení. Tato část pasu je obalena pryží a dobře osvětlena za účelem udržování dobré nálady. Navíc jsme zjistili, že pokud v blízkosti pasu rozmístíme gramofony a jednoduché akustické zesilovače, můžeme hudbu využít jako podprůměrného prostředku ke sklidnění produktu. To je plánička metoda, to známe. V této souvislosti je jako obzvlášť jediný divý debusy, vole, nevím, kdo to je, co to je, vole. Nasrát. Haló? Mau. Je tady někdo! Prasata! Prasátka, vole. Ježíš, další prasátka. Krysy zase tady, vole. Ej, kurva, co to tady vrže? Co je to tady? Čuníček. Prasátko. Tak, to bysme měli. Čuňátka jsme našli. Tak, tady to čuňátko, to se rozhodlo, že tady prostě takhle chilluje. Dobře, takhle vypadá prasátko, který odpočívá po celodenní práci. Tak, kam s tebou, čuníčku? Dáme tě, abych to viděl tak, že s tebou asi sem. Tak, na ostatní prasátka, tady budeš dělat další prasátka, klenc pěkně. Jak si tady klepe kopítkem, hele, prostě. Nepadej čuníku, ty vole, zpátky, tak. Gingine, ty zasraný prase. Ty seš prase, vole. Tak. Kurva! Tak. No, do piči, nezlob. Tak, zpátky. Tam buď. Zůstaň. Takže se pohne. A kolečko, to si nemůžu pomoct. Vteřinku, záznamy. Čerpací stanice. Jedná se o jakýsi druh palivové nádrže. U pánů Jarmana a Simonce se mi nedávno poštěstilo vidět, jak fungují automobily. A ten zápach tady se mi nezdá. Nafta to určitě není. Podle všech náznaků zčištění ze strojem zvláštní vlastností. No tak kámo, to bude moderní splachovací toalet. Ech. Haló. Tohle nejde, jo? Jo, tam máme nějaký srance. Tak, tohle to nepůjde asi. Palivová stanice. Tak sem asi něco dám a vytopím tady něco. Palivová čar, výskyt těkavých chemikálií, tyto látky jsou vysoce lepkavé, ochranné oblečení povinné. Mám ochranné oblečení, nevím ani jestli mám nohy, natož abych si na ty nohy dával nějaký ochranou obuv a oblečení. Ježišmarja, další prasátka. Proč je to tady samej čuník, vole, mazej. Vypadni, vole, z toho háku, tady mě děsíte, vy čuráci! Restu mi v cestě, vole. Čuně. Ty píčo, tady je to zase spletený, ty vole. Jak já tady mám poznat, kudy kam mám jít, jako kurva lidi. Okénko. To je takové strašící okénko, bych řekl. Dobrý den. Jsem venku. Můžu jít prosím domů. Já bych rád jako odešel, tady jsem byl, že jo. Jasně. Tak. Co tady? Tady nic. Uhu. Bojím se. Juhu. A uťáci, ty vole, prej, že neviděl, jak funguje automobil do píči, jak se podívej, tohle je automobil, ty píči. To je tank! To není automobil. Ty vole, tak. Rozvrh dodávek. Jak máme u všech děsů dodržet smluvené časy dodávek, když
Ani to nejzákladnější dodané vybavení neplní svou určenou funkci. Tyto zatracené rádoby novatorské vozy neujedou ani polovinu vzdálenosti, kterou předtím hravě zvládala moje stará hrka. Aniž by jim nedošlo to páchnoucí palivo. Předák si z toho nic nedělá, že prý je venku dost čerpadel, kde se palivo doplňuje, ale jakmile jednou nádrž dotáhnete k nejbližšímu čerpadlu, jiná ve skladišti se mezi tím vyprázdní. Nebudu tady přece bez duše tučit, točit, klikou celý den. Jen abych nádrž znovu našel prázdnou, k čertu se vším, už mám všeho dost a odcházím domů. Jakoby teď potřeboval přístup na zatracený hřbitov. Harry, jestli tohle čteš, přijď k naloženému templáři na žejdlík. Já nejsem Harry, ale na žejdlík jdu. Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top. Ty malý buzerante, ty vole. Kostel, ty vole. Nechci kostel. Haló? Tam je červený tlačítek, který zhasnul. To jsou ty prasata. Že jo? To bylo to prase. Já jsem ho viděl. Můžu tady něco zmáčknout? Co to je? Co jsem se naučil? Svatá přikázání. Zní to zvláštně, ale tento kostel je s továrnou propojený. Vzhledem k tomu, že dveře v okolí Pavlivové nádrže jsou zamčené, mohl bych si najít druhý vchod do komplexu. V cestě mi ale stojí vůz, jakoby záškodník tušil, že by se nám mohl hodit náhradní vchod, OK. Tato nádoba by mohla patřit k palivovému čerpadlu, jež jsem našel dříve. Přinejmenším z ní vychází stejně smrdutý nečistý zápach, OK. Tudíž bych tady tu nádobu mohl vzíti. Kam bych ji mohl vzíti? To třeba do prdele. Hele, to tady nebylo, tady ten masčinec. Sem bych jí mohl vzíti. Takhle. Vy to sedí, kurva. To sedí jak prdel na hrnec, jenomže já to držím blbě. Tak. Ty vole, otoč se, kunde. Tak. Zalez dovnitř. No. A jedem, ne? Co? Jedem. Jedem, startujem, nebo co bude, ty vole? Kurva piče. Že... Jo, aha. Otočím páčkou. Nic. Haló? OK, nemáme elektřinu, tak to se dá lehce napravit. Utíkáme pryč. Dobře, tady nic dál není, což znamená, že musíme naplnit tu nádrž. Musíme naplnit tu nádrž tam, odkud jsme vylezli. Bude ono. Tady jsem vylez, že jo? Jasné. Jasné, to dává smysl. Nehučte na mě, já za to nemůžu. Tak. Aha! Točíme kolečkem. AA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 
hlavo. Tohle to ne, kurva. Tamhle něco buší.
mi na ramena. Nejdražší bože, pane všeho, co je na světě dobré a svaté. Musím se obrátit na útěk, popadnout tu nádobu a s jejím zapáchajícím obsahem a opustit toto místo dřív, než se ta poločlověčí stvůra vrátí. Vydám se směrem ke kostelu, na svatou půdu se netvory to jistě neodváží. Ty jeden čuráku, ty vole. Musím říct lidi, že tohle to byl kurva dobrý jumpscare. Nebo, jak se to veme, jumpscare. Lek jsem se jak kokot. Totálně jsem se zesral, ty vole. Možná ty vole, ještě co by bylo o to vychytanější, kdybych tady měl BPMko nebo beat per minute. Nějaký napojený přístroj na sobě, ty vole, protože... V tu chvíli by se do mě... Ty vole, seme nedořezal vůbec nikdo, ani trochu. Já se budu tady krejt, vole, tím barelem, protože nehodlám tady na to čumět, vole, co přijde. Ty píčo, no to mi dali. Ono, já jenom doufám, že to bude tak nějak podobně, aspoň trošku slyšet, jako jsem to slyšel já, protože, fuj. No, ale nebudu posraný, jak malá děvka, vole. A? To prej stačí, takhle. Halo? This way, Papa. Come and see. Will it hatch? Can we take it home? Yes, co si chce vzít domů? Of course we can take it home. Já si nic domů brát nechci. Žádný mrtvole, žádný prasata, žádný čuráky, vole, podobný hovadiny. Ne, prosím, prasátka, ne domů. Ne, další prasátka. Fuj, to je ten napůl prase, napůl člověk. Co se tady na mě směješ, ty čuráku, vole? A to nemůžu, že se bojím. Ty vole, ještě, že si jdu potom lehnout. A musím si dát sprchu, ty vole, hlavně. Jo, jdeme pryč, hurá! Dobytek a Bible. Drát vyjel ze země, zatímco pospával v trávě. Hadům, uši, sluch. Tak bych to nějak asi shrnul. Ty krávo. Seděli jsme tu, vzpomínám si oblečení v červeném, pohlcení zármutkem. Modlili se skloněnou hlavou, s jakou nenávistí jsem tenkrát Boha zavrhl. Jestli je toto náš Bůh, tohle svinské zvíře, co mi sebralo ženu, pak jeho přízeň odmítám, vytesán nového Boha pro nás, pro všechny, takové bylo mé šílenství, má pošetilost, kdyby ve tmě taková bezbožnost zůstala. Byl bych zatracen, ale i zde cítím stroj pod kamennými dlaždicemi pulzovat a blzda před sebou. Tak. Aby jsme měli, tady jsou lavice. Žádný jumpscare, prosím. Já po vás nic nechci. Tady jsou všude dveře, kudy kam mám jít. Dobrý den. Tady nějaký zasraný dopis, samozřejmě všechno zadělaný. Jak jinak, kurva vole, židle vole, vždycky za to může židle. Proč tady není nějaký personál, ty vole, lidský? Kurva. Tak. Dvě svíce skloněné pod tíhou vůle hlavního světce osvětlují všechny kouty kaple, domnívám se, že se otci Jeremiášovi tajemství mohou svěřit. Ale je jako všichni ostatní. Je to buzerant! Znásilňuje malý kluky po večerech. A tak šel starý kněz do kotců ke svému stádu a prý do našeho světa vstoupí spolu s nimi pastýř, jak má být. Pastýř s kopítkem, ty vole, já to tušil. Pusťte mě. Já jdu pryč. Já jdu odsaď. Maska! Ty jsi tady nebyl, vole. Ta tady nebyla. Že ne?
Já se neleknu, já se nebudu bát. Kouk! Jo, tady je to obou strany. Tak příhodné. Takže já tady budu pěkně na čuráčka, jo, ty vole, jakhle otevírat všechny tady ty zasrané dveře. Haló? Juhu. Co mi to tady kvílá? Hele, co je tohle? Svíček. Může hořet? Ne, že jo, Gingy, ne, vole, kde to žiješ, vole, svíčky nehořej. Ty vole. Hej, krucifix, vole, já bych potřeboval něco antipik, vole. Deník otce z Mrda Jeremiáše. Teď se k nám zbíhají sami, zatímco dříve jsme mezi ně museli chodit, abych do jejich života vnesl spásu. Láká jsem teď v zimě teplo a jídlo, které Mandus rozesílá, kostele plný svěřenci chráněn, blablabla, z Mexika se vrátí jako proměněný muž. Nespokojí se s tím, že by postupně vypracoval hlavně výrobce potravin v zemi, dobrou vůli a sračky, vole, prostě ten si tady pohonil čuráka, jak se mu to všechno daří. Tak, to bysme měli. Něco se otvírá ke mně, něco se ode mně. A už hraju tu našu. Ne, to je něco jiného, otče, jo? Dobře. Dobrá, dobrá. Já vám to žeru. Ježišmarja, nikdy nebyl lidi pořádně v kostele. Zapomněl jsem, jak je to tam parádní. Jak vám tady hrajou na ty trubky, ty vole. Do pičine! Vidím dobře. Kurva, uctívejte svatý prase. Svatý čuňas. No, klaňte se svatýmu prasečinci, vole, tady. To je ta zpráva. Tady to čtou. Tady to čtu. To je ono. Co je tohle zase, ty vole? Kočky porazily prasata. Vytrhnul prasečí srdce. Hodil ho do prasečího stroje a jsou s tou klobásy a my to žerem. No, to je normální. To je v pohodě. Ludě, to je naprosto normální. To bysme měli. Kurva, co je? Akci pryč. Tady hraje hodně divná hudba. Vypni to. Já to nechci poslouchat. Co to dělá? Seru na to. V klídku. Hej. Ale vydrž na tom kříži chvíli, já si tady jenom něco vyzkouším, jo? Tak. Co to bylo? Hej, moment, ono to bude otevřít, ne? Proč to jde? Co to je za bullshit, ty vole? Vidíte to? Nebo je to moc těžký, nebo já nevím, proč to nejde otevřít, ty vole? A já bych do toho klidně naházel to uhlí, aby to jako fungovalo. Hej! Ty čuráku jeden, ty vole. Jak tohle tady funguje? Nicméně dohrála ta zasraná hudba, vole, kostelní. Což je moc fajn. Dobrý den. Nic tady na mě nebafne, haleluja. Nic tady na mě nebafne, haleluja. Kurva, jsem zasranej. To je něco jako klauni, kurva, to není hezký, to je strašidelný, vole, kostel a na něm přibitý prase. Já se vůbec nebojím, šalalalala, já se tady klidně schovám, lalalalala. Dveře. Co to tady funí furt, ty vole? Hej! Jdi do prdele, vole, tady s těma svejma zasranýma zvukama, vole. Mě to netankuje, mě to nezajímá. Aha. Tudy jsem mohl přijít, takhle. Jasně. Tak a co teď? Loxofostron.
Jasně. Your faith shackles your vision, Professor. It is an iron coffin that keeps you from grasping the future. We require a new deity, one of steam and the wheel of magnetism and progress. The old god is nothing more than a lamed hog, spitting back offal at mankind. OK, takže my chceme uctívat kolečka a volej místo toho, že nás tady znásilňuje nějaký čuník, ty vole, a chrstá po nás svoje vnitřnosti. No, to máme pěkný vyhlídky. Jako, neříkám nic, tak, tudy jsme byli, tady jsme byli, tady jsme šli, že jo, tady bude asi ta, jasně, druhý dveře. To máme dveřmo a co tady, kurva, mám dělat? Když nejsem schopný zprovoznit ten zasraný přístroj. Nebo zasranej, no zasranej není, vole, zasranej je tenhle svícen, vole. Kurva piča. U holiča, kdyby tady byla maminka, to by mi poradilo. Aha, no jo, jsou tady. Je tady vidět jasná ruka, vole, i když to dělali jiný lidi. Tak, kurva. Kurva bič. Ty vole, teďka jak jsem sem vlez, tak najednou to úplně začalo. Co je tady to, vole? Co to je za medvídka? Co je to za medvídečka? Teddy bear. A kde máš pana Bína? Méďo! Otoč tou hlavou, ty zmrde. Ty jeden čuráku zasranej, vole. Tak, jdeme na procházku. Mám rád svého Méďu. Tak, Méďo, je první. Tak jo. Se nebojí. Medvíci se nebojí, protože medvíci nemůžou umřít. Kurva, vydrž. Haló? Ty pičaka prasečí Marie. Dobře. To neznělo moc jako čuník, to znělo spíš jak nějaký zasraný, vole, ten, vole, nějaký zase jak nějaký severský mamrt. Hele! Tady chybí svícen. Dáme tam ten svícen, jasně. Protože svícen nehoří, nicméně svícen se dá zasadit. Já jsem tak moudrej. Ty krávo. A nebo si začínám všímat, jako musím přiznat, opravdu nemám to sebemíň, nebo sebevíc vyspoilerovaný. Protože to potom není ono, že jo? Ale asi si to víc všímám, ty vole. To palivo mi došlo docela rychle. A já vím, není to nic moc, nicméně, když se podíváte na původní amnézii ode mě, vole, jak tam jsem kolikrát měl takový záseky, ty vole, že děkuju pěkně. Zalez! A co teď, Méďo, co teď, kurva? Položil jsem k tvým nohám medvěda, vole, zapálil jsem ti svíčku, ty zmrde. Haló, tady něco bylo? Nebo tady? Nedá se to nějak zmáčknout, ty vole, nebo něco? LOL? Odkud to jde? Co to kurva bylo? Zapálil jsem pecníka! Dost dobře! Jo! Upečeme tu svini! LOL! Dobře! Díky, pane prase, já si tady vezmu svýho medvídka. Říkám, kurva, vezmu si tady svýho medvídka. Nevezmu, je v textuře. No, řekněme, že... Ďábelský portál, ty pekelné soukolí. Motor se rozběhl, planety, vole, plameny se zvětšují. Syčení páry slyším až ve svých... Zdech jenom, jo. Samotný vzduch kolem mě se chvěje při představě, že bych měl překlopit páku a odkrýt vnitřnosti toho temného vynálezu. Se mi zastavuje srdce, ale děti na mě čekají a nemohu je zklamat. Heru na děti, ale jdu domů. Jak se zdá, nemám na výběr, musím se stoupit dolů, ať je Bůh mé duši milosrdný. Bůh je kurva tady to prase, vole, přibitý na tom kříži, vole, myslíš, že bude milosrdný, jo? Pokud je to moje bedlamská nemocnice pro duševně choré a já mám hrát roli šíleného Matthewse, pak tu kazajku přijmu v zájmu svých dětí a postavím se hrůzám, jež pod oltářem čekají.
Já úplně nevím, jestli se chci postavit hrůzám. Jež kurva kdekoliv čekají. Amen. Saru na to! Dobře lidi, to bychom pro dnešek měli zase po nějaký době. Já jsem ze strany až jako ty vole... Já tam lépitel, to je v pohodě. Já jsem ze strany, že bych se dal krájet. Tak, doufám, že se vám tady ten díl líbil. Já to zkusím točit trošku častějiš. Já chápu, že teďka to přes týden nevyšlo. Nicméně já tady z těch her ty vole dostávám těžký infarkty. No, pokud se vám video líbilo, určitě si nastavte odběr, pokud ještě nemáte. Nasdílejte video, nasdílejte kanál, abyste viděli, až vyjde další nějaký podobný video, nebo nějaký jiný, mám tam Zaklínače třeba. A Halduinech sérií, který momentálně točím, nebo jsem dotočil. Je to tam pomaličku docela dost, za chviličku máme 200 videí, takže musím říct mazec. Tak jo, hle, mějte se zatím úplně parádně, líp než to prase tamhle nahoře. To se nemá úplně moc fajn. A se budu těšit příště. Čau.